Ondřejka. Počkejte na Řešťově volí. Gabčo! No pojďte za náma, ne, hole. Hej, ale... Holky, pojďte, četnice. Nebojte se, ježišmarja, nebojte se. Pojďte, hole. Všetci, nebojte se. Lezete za tam všetci? Ne. My jsme tam všichni. Tak. Mikulášky není vidět, já bych jí dala do Pojďte, zmenší se, na sedích, tak. Mikuláša není vidět. A vás dvě co jako čarodejnice? Děcka, běžte se fotit. To natáčím. Rychle nebo šupne v zádech. Andrej, naštej zepředu. Ježiš, už mě to tam zvoní, honem. Honem. Vlastně bez holky dát. A nic. Sýr! Prostě praskla čočka. Děkuji, čekničci, budeme Dneska na oběd. Andrej, teda Adi, běžej zepředu. Jo, Ještě fotky. A kamer ještě